Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás znamená. Dneska budeme hrát Durka Simulator. Nevím, já jsem to ještě nehrál, takže nevím, o co jde. Ale nevím, no. Tam něco zpívá, něco ruský asi. Tak uvidíme. Já jsem to nehrál, je to staží na Steamu, je to zdarma, takže koho to zajímá, kdo bude chtít, tak to může samozřejmě stáhnout. Tak, dáme rovnou start novou hru. O, story mod, chapter 1. Testovací ten. O, vidíte to, to je ruský den, no. To se sem achievement, no, vidíte to. Zapnout to tam, hned máte achievement. No jo, už když to vidím, tak to bude kecasí hra. Což neříkám, že je to špatně, ale u toho se asi moc nezahráme. Jméno Mickey, zajímavý. Jako, jak říkám, není to nic, co by mě vadilo úplně, ale já jsem počítal, že tam bude opravdu hra, a ne, že to bude jenom klikat mizerník, jo, a nic, jo. No, nějaká z Ruska, no. Dobře. Když, jo, myslím, že to není nic, co by mě měl udivat, protože tam bylo na výběr jazyk angličtina nebo ruština. No, tak mě to mohlo napadnout. No, nevadí. Hej, já si myslím, že tady to asi nemusíme nějak to, no. Klasika takový hry už jsme tady měli spíš v anime stylu, jo, ale a tohle není teda anime styl, ale chápeme se, no. To je prostě nic zajímavého, no. Jako, že nějaký herní mechanizmy nebo takhle. No, ale jsou tam pěkné obrázky, musím říct teda. Jo. Sakra, tak já si myslím, že no tak aspoň se dneska trochu odpočíme. Protože jsme včera pouštěli beta verzi Diabla 4, mimochodem. Vlastně, když to dneska vyjde, tak už to není. Jo, tak už to, ta beta verze není, ale já to natáčím den předtím, takže je neděle. Takže ještě dneska pro ty, co chcou, tak a mají možnost, tak si můžou ještě zahrát Diablo, zkusit si to. Já teď akorát nevím, já vím, že je to přes víkend, ale já nevím, jestli je to do neděle do odpoledne, nebo jestli je to do pondělí do odpoledne, teď si nejsem jistý, ale já, když to bude, je to přes víkend, takže myslím, že v neděli odpoledne, jo. Nevím, no, jak to tam je. Já si myslím, že tady to můžeme asi ukončit, no, tak dneska to byla, je spíš taková oddychovka, no. Jako, asi nic zajímavého, no. Jako, příběh může být zajímavý, jen říkám, že ne, ale není to klasická hra, jo, že by tam byly nějaký herní mechanizmy, nebo jak vidíte, ta grafika taky, jo. Nemusíme říkat nic. Tak jo, myslím, že tady to teda ukončíme. Děkuji, že jste mě sledovali, že jste sledovali tohle video. Jak už jsem říkal, u toho Diabla 4, tak jsem si všiml, že tam jsou dva lidi, kteří mě začali odbírat. Za což jsem rád, vážím z toho, takže ještě jednou teda, myslím, pokud jsem nepoděkoval, tak ještě jednou děkuji, hodně to těší. Jak jsem říkal, dejte odběr, like a u příštího videa, to znamená zítra, se zase uvidíme. A tentokrát doufám, že to bude nějaká hra, prostě hra, jo, takhle. Tak jo, díky moc a čau.